ním, ale sehrál dolů na Machače. Teď Neš, jeho střela, gól! Rytízy vedou 1-0. Čistý průstřel Brenda Neše, druhý v této sérii. Krásná nabídka na stou z voleje a... Zpátky na Říhu, Říhova střela, gól! 2-0. Další přesná trefa od obránce Rytízů, tentokrát podání Jiřího Říhy. Přízemní dělovka, na kterou Lukáš Klimeš nemohl... Byl úspěšnější Jakub Strnac. Ale pozor, je tady snížení. Filip Dvořák se dostal k tomu odraženému puku a překvapil nic netušícího Cikánka. Jenže Kladno teď osvobodil Jiří Říha a našel Petra Vampolu. Vampola zkusí to sám. Ano, objíždí branku a dává gól! Nádherná akce podání Petra Vampoly, který vylákal Klimeše ven z brankoviště a pak objel branku a sám zakončil. Neuvěřitelná kulišárna tohoto dnes velmi agilního forwarda kladenských Rytířů. No tak to je studená. Poslal puk po mantinelu, chvilku tam s ním kličkovala. Teď střela tečovaná před brankou a je to 4-1 pro Rytíře. Zdá se, že Šimon Jelínek vložil hůl.